Zdar, já tě vytahuji o Fadlogu. Tak, máme tady poslední asi, poslední vůz balíku nejspíš, to tak vypadá. Jsme sváželi koule sena, mým ještě nenakládám teda. Musíme na... Jo, furt mi chybí blatník, jasný, upozorněte na to, dává se na Instastory fotku. Fotku bez blatníku a asi 50 zpráv, kde máš blatník, lebo cigáni mi ho ukradli. No, už berou aj plasty. Je strašný s nima cigá, je strašný. Tak. Nahoře pršelo, my jsme tam ještě vozili někomu balíky, ale tam pršelo. Ještě máme nějaký seno dodělat a asi na to nezmokne, voda tam pršelo trošku nahoře, krápalo. Tak se uvidí. Zítra začne GPS, už to začne nasíkat. Takže zítra jedeme na GPS, nevím, jestli bude kloubák. Nikdo jich neřek. Forte není, takže pochybuju, že bude. Takže budu muset se svým GCBčkem to všechno tam udělat. A jak to zvládnem, no. Jinak včera byl u mě Koubič, natočil vám vlog. Tak doufám, že se vám bude líbit. Nevědomky. Za to, že jsem já to nevěděl, ale on byl nade mnou a točil mě, když jsem stohoval. A zrovna to musí spadnout, když to stohuju. Že jo, samozřejmě, normálka, že jo, to je klasika úplně. Fakt jako to je vždycky tak. To je tak vždycky. To by se z toho člověk zvencnul až. Jo, to vám musím přijít jako příhodu. To si tak jdu zapojit vůz. Svítím si pracovním a tak ho zapřáhnu. Teď tam dávám tu elektriku a nejenom. A tma. Říkám, ty vole, co je? Pracovní nesvítí, svítí mi jenom levá strana, jo, a ten, a říkám, co je, ty vole. Tak asi kraťák, asi se do toho vozu pustili myšky přes zimu a asi tam propojili kabel nějaký. Takže normálně, v loni to normálně fungovalo. Takže super. Musím ještě to nějak pošéfovat a pak to budeme muset se na to podívat. Takže já musím tady prolít všechny pojistky v traktoru. Takže nevím, která to přesně je teď. Takže já si budu ukazovat, že blikám, asi budu vytahovat ruku z okna, nebo já nevím. No, se stane, no. Byl jsem zase nasranej, ale tak to se stane. Co se stane, že jo. Tak. Nej mi tam tři a... Jedenáct, ne? Dva, čtyři, šest, osm, deset... Jo, oni jsou ještě tamhle ve křoví dvě! Máš tam ještě vykřoví dvě. Jo. A to už povezem dolů, ne? Dobrá. Jo, tak tohle ještě, já to prostě to brát nebudu teda, tak ne. Tak on hodí, no, protože mi balíky, tyhle jsme prodali. Protože my toho sena máme dost a ani jsme to asi neměli kam dát, takže asi těch 10 balíků taky se to někam dáme. Takže když co ne. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Počkej. 6,
80, 12, no 12. Tak, my to hodíme ještě tam, jak pojedem, to je kousek vedle. Ani kurtovat nebudu, to je jen kolem vesnice. To je jen kolem vesnice, takže po žádný hlavně nejedu. Že to ani nemá cenu kurtovat. Tak. O, akorát se to vychytalo na poslední furu video. Pak jsem myslel, že to povezu teda do družstva, tak to nevadí. Na to se napijem. Ještě možná budete mít video s tou, s mostovým jeřábem v seníku. Jestli budu to seno ještě přeskladovávat, nějak se nám zatahuje. Kurník. Ano, blatník není, no prostě není, no. Prostě, to je nedostatkový zboží letos, no prostě. Co ti na to mám říct? Ne, tam se ještě musí udělat ten a pak se tam dá všechno, no ale... My teď furt jezdíme do večera, takže teď na to moc není čas, jako, teď na to není čas vůbec. Zase od 6 od rána jsme ještě ráno čistili jámu. Čistili jsme jámu, to je zítra vlastně budou směsky, takže ať je připravená. A vidí se no. Ve, teď tu už to nasíká, už nám to nasíká s farminovák se štérem, se schozem, aby se to nemuselo nahrnovat. Aby tam nebyl zbytečný možnost, že by tam mohl být kamen a podobně. Takže už to seče se schozem rovnou. Tak. Jo, vodku. Máme novou vodku, tak je to paráda, pohoda. Předek vypnu asi už. Takže když ono to je jedno, ty city kola to je úplně fuk, jestli berou nebo ne, takže. Já připadám traktor na sil na okruh na Formule 1 a pak ji nebudu dělat doprovod. To je příprava na to takzvaná. No, obilí už pomalu začíná to. Začíná žloutnout, řepka samozřejmě pomaličku taky. A myš, ty kurvo! Sama myš nesnáším, akorát na všechno žerou. No, tady ještě to zbyde, tady to bylo víc hmoty, tak se to nelisovalo, si to vezme do seníku. To je jako seník máme teda narvaný, to je jako bez pochyb, jako letos. A my nevíme vůbec kam dáme jako sen, jakože druhý seče, my máme všechny jámy plný a hromady tam máme nějaký taky někde, tak nevím jako. Kam to dáme? Tohle jsou obnovy. Lonský obnovy, jo, lonský. Už to je straha. Zajac, zajac! A už zase, jo, už tady je, už to leze jak to. Ta tráva jde. A jetel to samý, ten se nám krásně toho zpamatoval. Ten leze nahoru, jak blázen. Jeď. Jsem rád, jestli vám druhý zapadnutí s Paulou líbilo. Jsme to rád, zase se tam našli nějaký chytrý keci, klasika, že jo. Proč to netáhl hydraulikou? No, to může jenom debil. To je s prominutím, no, já vím, že bych neměl mluvit prostě, ale... To je asi poslední možnost, co by mě napadla, stejně bych to neurval, protože takovou sílu tento rameno nemá. A kor, když tam prostě 10 tun je takhle úplně šup, durh. No kolem 10 tun to váží, že jo, ten traktor. I s těma rotačkama ze vším, s dotížením a... Takže to nemělo na cenu vůbec zkoušet. Někdo nazvednout, to je taky blbost, jakože nazvednout. To se ani neuzvedneš prostě, nenadlehčí, to nepomůžeš si moc vůbec. Takže jsme to vyřešili tak, jak jsme to vyřešili. Myslím, že úplně nejméně bolestivý řešení, co jsme mohli.
Někdo tam psal, že jsme mohli táhnout dolů, ale tam jsem vlastně video říkal, že tam bylo hrozný mokro. Tam bychom zůstali asi už jenom, kdyby jsme stáli. Protože já jsem tam zajel s džízbem a už jsem sotva měl co dělat, abych ho tam vyjel, jo, takže... Někdo se ptá, co tam, co jsi měl za vidle, tak to byly normální vidle na balíky, co jsme si vyrobili. Nár. S tím mají rozhrnu, takže... Mají rozhrnu, tak tak. Se našel. Snad si vyrobí ty vidle s přidržovačem, protože ty by byly peckový. Jak na balíky, na slámu, na senáže, to bylo paráda. Takže já když už to pak vlastně nemůžu vytáhnout nahoru, tak to musím brát pojet, prostě nabrat si něco a tam prostě, jak nemáš ten přidržovač, tak si prd nabereš do těch vidlí. A ono to nějak dopadne. Kurník, dneska to nějak chladí. Minule mi to vůbec nechtělo chladit, já se tady potěl jak pest, jo. To je jako, moc ten traktor asi jestli má svoje dny, nebo já nevím. Pak má to právo, už má 13 353 motohodin. Ale víceméně se na něm extra nic, jakože úplně, jakože by nějak co zásadně úplně nedělalo, jako. To furt jako se tím, je, co nám tady jazíš tu trávu do cesty? Jsi normální. Tak, vyklopíme to tam a pojedem na oběd. Nebo kolik je, já nevím kolik je. No, akorát na oběd. Já to říkal. Akorát na oběd. To je ono. No to si děláš ze mě srandu, ne? Uni, jeď pryč. No jeď, já potřebuju tam. Zavři si hlavně dveře, nemáš je dovřený. Zavři si dveře, slyšíš? Dveře si dovři! No, hlavně, že máš Ačko, ty vole. Amatéři. Tak, očešeme trošku větvičky. Tak sváně, tak se přiznejte, kdo z vás kurtuje pokaždý, když jede. Ale neberu to třeba, že přejíždíš takhle jako mi třeba kilometr, takhle, ale třeba jakože na delší vzdálenosti, jestli kurtujete. Sváně, napište mi to do komentářů. Jako já jo, já z toho mám mluvte, já kurtuju i bedny, když vozíme bedny na sezečku, tak ty kurtu taky, protože já z toho, já vím, že já kdybych to nahoru neměl jednou přikurtovaný bác, policajti, FBI, ty vole, normálně všechno by zavřeli by mě, ještě bych ani nevěl z traktoru, roztrhali by mě rodnej list, vole, to normálně to bych jako, to úplně vidím, že prostě, to ti říkám, ty by je nalítli, to tady kteř, ty vole, nepřipoutaný všechno, ty jo. Já bych brečel, jako když mi zaberou hračky, ty vole, a šel bych s pláčem domů. Tamhle mám, mi padl karhák, A jo, tak hlavně, že tam ještě jeden. Proto tam jsou dva, kdyby vypadl jeden, tak ať tam je druhý. Tak je tam druhý, že jo. Počkej, tak. Proto tam jsou dva, aby se neztratil jeden, že jo? Když se ztratí jeden, tak tam ještě jeden je. Přesně tak. Dobrý. Tak, to sundám ještě karhák teda. Ukážu takovou fintu tohleto. Neparapapa. Poslední. Je, nikdy neviděli na hlavě kameru, nebo co? Takhle to sundáváme, to je vejmysl. No, ono to má hodně podniků, ale... Původně to byl Horal,
ten vůz, tak se to prodloužilo a už to je vůz na balíky. Myslím, že na balíky je dobrá věcička, ne? Nemusíš to skládat z toho. Myslím, že je krásný. Takhle se to má, tak to je pěkný, tak to je ono. Tak. Zavřem si čelo a jde na oběd. Jo. Tak. A jedem pryč odtud. Tak nejedem. Mě nechtěl mě pustit, tak jsem musel počkat. Jo. Jdeme na oběd, máme hlad, všichni máme hlad, já mám hlad. No tak si rozsvítíme teda, i když... No, hodíme to do, dojedeme si autem domů na oběd. Jo, já doufám, že se ti takový mini farlouk líbil, byl takový menší. Říkám, natočím vám to, ať máte radost, balíky jak co, že jo. Tady pojedeme s tou státovku teda. Oni ze mě budou mít hroznou radost. Je, mě bliká i blinker, hovno. No tak to je nejvíc. No tak to je nejvíc. Aspoň, že ten blinker bliká, tyjo. Aspoň, že tak, ty vole, to čumím. Jsem myslel, že mi nebude blikat a on bliká, ty vole, tak to aspoň něco. A nic, mi to bude muset spravit. Tak já doufám, že se ten farlok líbil, menší takový rychlovlok. S tím, že šup šup šup. Je, tamhle trošku prší. Takže já se s tebou, na tebe budu těšit u dalšího videa. Zatím se měj a zdar. A jo, počkej, ještě bych zapomněl. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, odběr, sdílej, komentuj, všechno tam. Naklikej, namačkej, napiš to tam všechno. Pokud chceš podpořit finančně, dole odkaz na PayPal a měj hezký den a čus. Thank you.